Rychlost vyhrává. To je název dnešního webináře. 4. září 2024, středa, v 19 hodin. Vracím se k tématu Double, jestli se vám dostalo pod kůži, jestli jste si uvědomili, že vlastně přes naše chyby rosteme a že k tomu všemu, abychom zdablovali v rámci naší profese ušteřů a daňařů, je naprosto nesmírně důležité vzdělávání a taky síla, kterou si musíme dodat zevnitř, nikdo zvenku nám ji nedá. Tak o tom je dnešní webinář Rychlost vyhrává. Moc se na vás těším, registrujte se.